Asociace pro mládež, vědu a techniku AMAVET pořádá již 8. rok festival vědy a techniky. 19. a 20. března se v Pardubicích odehrálo krajské kolo festivalu a souběžně s ním se také konala krajská část celostátní robotické soutěže RoboRave. Významným hostem této soutěže byl její mezinárodní ředitel pan Russ Fisher-Ives, který hned úvodním slovem mladé vědce doslova rozehřál a nadchnul. Get excited. Put your hand out there and say hi. Hi, my name's Russ. And I want you to do something. You have done something amazing. No, amazing. Yeah. So we say, wow. Put your hand out like this. Come on, put your hand out. Everybody. Oh. Two, three, one. I'm Russ Fisher-Ives. I am the president of a nonprofit in New Mexico, U.S., that sponsors RoboRave International. Russ Fisher. Že z neziskové organizace z Nového Mexika, který vlastně finančně podporuje i robotickou soutěž RoboRave. We've been working with AMAVET for 4 years, where AMAVET sponsors RoboRave Czech Republic. Že spolupracuje už 4 roky s AMAVET Česká republika a podporuje vlastně nás i na RoboRave, který tady organizujeme. And for the past 3 years, AMAVET has been sending Czech teams to the RoboRave International. A poslední 3 roky vlastně Česká republika tady z našeho národního finále RoboRave posílá, poslala 3 roky týmy na RoboRave v Novém Mexiku. So I'm here to bring support, to cheer the students, but to also help expand RoboRave Czech to become RoboRave Central Europe. Takže tady já podpořil vlastně studenty tady na RoboRave, aby je trošku natchnul a samozřejmě, aby se RoboRave tady v České republice stal vlastně centrem evropské RoboRave. My dream is to see many students from all over Europe come to Pardubice to be able to play, but also come to the Czech Republic. It's a beautiful country. Takže snem Russe je vlastně, aby přišlo co nejvíc účastníků z celé Evropy tady v Pardubicích, kde by byla centrální vlastně robotická soutěž. We're also very excited. There is a team from the US here to play today and tomorrow in RoboRave Czech. So, international collaboration. Že ještě bych chtěl dodat, že je tady ještě jeden mezinárodní tým z Nového Mexika, ano, který tady bude soutěžit, takže je to vlastně mezinárodní spolupráce česká-americká. Well, we work with Stanislav and AMAVET. We would love to see more teams from the Czech Republic come to RoboRave International. And it's just a matter of us collaborating and finding the funds because other countries, they send 10, 15, 20 teams. I think it's time for us to help the Czech Republic get at least 2, 3, 4, maybe 5 teams. If not this year, our goal for next year. Odpovídá trošičku na jinou tu, ale říkal prostě, že to, že bych chtěl podpořit, aby z České republiky na RoboRave vlastně přijelo víc těch lidí, nebo víc těch týmů, aspoň 4-5 a do budoucna teda aspoň by se pokusil, aby těch týmů bylo víc, než zatím máme vždycky jenom jeden tým. Autorkou nejlepšího projektu v kategorii junior se stala Kristýna Bednářová ze základní školy Dobrovského v Lanškrouně. Ve svém projektu vytvořila výukové programy pro žáky prvního stupně a splnila tak podmínku dobré znalosti angličtiny, takže se bude moci zúčastnit soutěže Broadcom Masters International v Pittsburghu ve dnech 10. až 15. května 2015. Chtěla bych vám představit svůj projekt, který je o škole hrou, což je název mého programu v programovacím jazyce Scratch. Je volně přístupný na internetu stránkách scratch.mit.edu. Mám tam programy, jako je matematika, angličtina, fyzika.
angličtině mám třeba ovoce, čísla, barvy, v matematice máme sčítání a odčítání a ve fyzice měření objemu a délky. Oceněno bylo i dalších 30 prací, na které čeká cena v podobě zahraniční stáže ve Francii. Jednou z nich je také lančkronský projekt s názvem Polyakrylát sodný řešitelek Kristýny Krátké a Patricie Janíčkové ze základní školy Dobrovského, který dostal i zvláštní cenu děkana Univerzity Pardubice. Polyakrylát sodný je vlastně bílý prášek, který vsakuje vodu a my jsme se snažili zjistit, jestli v něm dokážou růst i krevětiny. Také jsme zjišťovali, jestli v tom polyakrylátu sodné mohou, teda kolik pojme vody, a ty rostliny, to jsme vlastně zasadili fazole. Úspěšné byly také dva projekty základní školy Jindřicha Pravečka Výprachtice, mladých vědců Jana Šponěra, Veroniky Krobotové a Nikoly Šebrlové. V tomto projektu jsem měřil olej na to z plodin, vybral jsem si 15 plodin, které mají obsahovat olej. Některé plodiny jsem nemohl sehnat, třeba jako olivy, protože ty se akorát nedají sehnat čerstvé, akorát jsou namočené v octu. Jinak jsem předpokládal, že granátové jablko a avokádo, to jsou exotické plodiny, budou obsahovat velmi málo oleje. A nejvíce budou obsahovat ty, které se prodávají, takže lén, lískový oříšek, sluječice a zepka olejná. Velký úspěch zaznamenal i Jan Pavlas ze střední odborné školy a středního odborného učiliště Lančkroun, který vybojoval postup do národního finále soutěže a obdržel zvláštní cenu se stipendiem Fakulty elektrotechniky a informatiky Pardubice. Já tady mám teda tu řídící jednotku pro astrofotografickou montáž a potom tady vlastně ještě máme s Jirkou Smolákem robota na soutěž RoboRave, která bude vlastně dneska odpoledne ještě zítra. A vlastně, jak tady mám tu řídící jednotku, tak vlastně ta řídící jednotka se připojí k montáži a vlastně ta montáž má na sobě dalekohled a vlastně ta řídící jednotka zařizuje, aby se ta montáž mohla hýbat. To znamená, že já pomocí ovladače čtyř tlačítek můžu ovládat směr otáčení té montáže a tím pádem si můžu na obloze nasměrovat na jakýkoliv objekt a vlastně mě ještě ta jednotka zabezpečuje to, aby ten objekt byl pořád na stálem jednom a tom samém místě, protože země se otáčí a vlastně tohle mě kompenzuje tu rychlost toho otáčení té země. Ano. Takže my máme projekt o evropské dobrovolné službě v Lančkrouně. Tento projekt jsme si vybrali, protože jsme se v rámci Dne země setkali se dvěmi dobrovolnicemi, Aroe a Zoe, a zjistili jsme, že se do Čech dostali pomocí evropské dobrovolné služby a chtěli jsme se o nich dozvědět více. Vlastně před vytvořením tohoto referátu jsme neměli tušení, co to evropská dobrovolná služba je, a proto jsme zjistili dostupné informace. Zkoumali jsme, jak často děti sledují televizi. Dělali jsme to vlastně s dotazníkama a ty jsme rozdávali mezi třídy 4. až 9. naší školy. No tak vlastně jsme se snažili zjistit, jaký je jejich nejoblíbenější pořád, jak často sledují ve všední den, o víkendu, jaká je pro nich nejsledovanější pohádka roku 2014 a tak. A chtěl bych vám tady představit svůj projekt Multifunkční hodiny. Jedná se o hodiny, které zobrazují aktuální čas, datum, teplotu a vlhkost. Tuto práci jsem se vypracoval sám. Navrhl jsem jak plošný spoj, osadil součástky, použil jsem mikrokontroler ze stavebnice Arduino přímo, který jsem i naprogramoval vlastnoručně. Mám v plánu použít menší součástky i větší displej, kdyby bylo možnost zobrazovat víc funkcí, i třeba mít tam nějaký alarm, časovač, i další funkce přidat. A toto je trezor s kódovým zámkem, který je zotoven z 4 mm plechu z konstrukční oceli. Je značně lehký, váží 7,6 kg, což na trezor není mnoho, je mobilní. Napájen je 12 V, což je 8 tuškových baterií typu AA. A můžete si zvolit heslo 3 až 8 míst, kombinace 1 až 9 a 0, samozřejmě. Alarm je
zabezpečovací ústředna. Můžeme tím zabezpečit místnost. Já to mám doma, zatím jsem si to zkoušel na dveřích, že jsem si dal na dveře magnet, přilepil a vedle toho magnetu jsem si dal potom točidlo, takže když se otevřely dveře, tak mi to začalo houkat. Jemná motorika je pohybové ústrojí ruky. Zajímalo nás, jestli je pravda, že čím mladší jsou děti, tím horší je jemná motorika. Malé děti, například, já nevím, 5leté, mají tu jemnou motoriku špatnou, ale nás zajímalo, jestli je nějaký rozdíl mezi 5. až 9. třídou. A moc velký rozdíl v tom není. Na tento nápad nás přivedla naše paní učitelka a nás to zaujalo. A my jsme teda měli paměť zrchovou a sluchovou a snažili jsme se zjistit, jestli je pro kluky nebo holky lepší paměť sluchová nebo zraková. A kde je vlastně v tom lepší? První část našeho testování byla paměť sluchová. Žáků jsme přečetli 20 slov. A 3x jsme jim to zopakovali a oni nám potom řekli, co si zapamatovali. Druhá část testování byla na zrak. Jsme jim ukázali 20 věcí a měli minutu na to, aby se zapamatovali. Po minutě jsme jim to zakryli a řekli, co si pamatují. A z toho jsme udělali grafy a zjistili jsme, že holky jsou lepší na oboje, jak na zrakovou i na sluchovou. No, my jsme si připravili projekt na energii z brambor. Dozvěděli jsme se, že vařená brambora dává víc než syrová. Přesněji vařená dává 1,5 V a syrová 0,5. Tak pak jsme to teda odzkoušeli při několika pokusech a zjistili jsme, že to je opravdu pravda. Někdy se zdá, jakoby cílem bylo nejlepší práce a geniální řešení, ale to samozřejmě u téhle věkové kategorie ani neočekávání. Posledná věc je ta, abychom je naučili něčemu, čemu se složitě říká základy vědeckého způsobu řešení problémů. To škola neučí a vlastně celý život jsme postaveni před tím, že musíme řešit problémy a pokud je chceme řešit efektivně, i to je potřeba se naučit. A takže celý koncept té soutěže je vlastně postaven na tom, jak řešit problém, který začíná tím, že se formuluje ten problém, provede se určitá analýza, souhrn těch výsledků, závěry a doporučení. Takže naše snaha je, i Američani říkají, že není úplně důležité, co se dělá, ale jak se to dělá.